Takže ještě jednou ahoj, já vás všechny vítám a pojďme se podívat rovnou na metriku INP. Co nás bude zajímat? Důležité datum březen 2024. Tady v tomto datumu Google ohlásil, že nahradí v Core Web Vitals vlastně metriku FID tou novou metrikou INP. Metrika INP nám všeobecně odpovídá na otázku, jak rychle to reaguje. Takže INP měří odezvu stránek na interakce uživatele sledováním prodlevy všech událostí po celou dobu návštěvy stránek uživatelem. Proč to vlastně chceme řešit? My máme změřenost naší jako konzultantské zkušenosti, že na některých webech INP koreluje s bounce rate, jak je to tady na tomto obrázku. A na některých webech dokonce koreluje také s konverzemi, takže je to důležitá metrika. Tady v tomto ohledu je daleko spolehlivější než třeba metrika FID. A potom, proč to řešit, ještě druhý slide. Je to biznisový business, slide a. Je to vlastně z naší studie o nejrychlejších e-shopech, kdy máme změřeno, že jen 17% e-shopů na mobilu splňuje tu metriku INP, což jsou data z května 2023. Nicméně moc se toho od té doby nezměnilo. Aktuálně už máme skoro Vánoce za rohem. A připomínám, metrika bude platná od března, takže je nejvyšší čas poslední s tím něco dělat. Tady na tomto místě se nám vybízí srovnání té metriky nové INP s metrikou FID, protože na tom si můžeme demonstrovat, co se změní. Ta metrika FID tak měří čas jenom pro první interakci, kdežto INP měří všechny interakce na stránce. First input delay je to i ohraničeno, nebo je to i viditelné na tom screenu a vidíte to ohraničené tím uh, růžovým čtverečkem. Měří čas od interakce po zpracování, kdežto INP čas od interakce až překreslení stránky, což je celý ten uh, modrý obdelník. Limit pro tu metriku FID je 100 milisekund a pro INP je limit 200 milisekund. Z toho nám tady vyplývá, že INP je daleko přesnější a také daleko přísnější metrika, co se týká těch interakcí. Co se týká nějakých ještě detailů těch interakcí, tak INP počítá všechny interakce na stránce, dokud uživatel neopustí tu danou URL. Interakce, to znamená, nebo interakce je v tom pojetí Google tab, kliknutí nebo zmáčknutí klávesy. Mezi interakce se nepočítá scroll ani najetí kurzorem. A pokud je na dané stránce mnoho interakcí, Konkrétně více než 50, tak jedna nejhorší hodnota se ignoruje. A samozřejmě INP je tedy hodnota té nejhorší interakce na dané stránce. To by byl takový krátký úvod, a my se můžeme přesunout rovnou k tomu, jak INP měřit. A proto jsem si vybrala takovou modelovou situaci. Představte si, že jste vývojář z MOLu a dostanete za úkol zjistit a naměřit hodnoty metrik INP. Jak budete postupovat? To, co je pro nás zásadní, tak to jsou data z Chrome UX Reportu. To už tady bylo zmíněno. Jsou to uživatelská data, takže to nás určitě zajímá. Tady ta data můžete získat například z PageSpeed Insights, kde zadáte URL a vidíte pro danou URL tu konkrétní, tu konkrétní hodnotu. Stačí to pro nějaký rychlý přehled, ale my většinou potřebujeme jít více do podrobna. K tomu se dá využít náš PageSpeed tester. Protože pokud máte dobře vyplněný test a všechny uh, ty testované URL, tak vidíte INP pro ty jednotlivé stránky na jednom místě pohromadě. Samozřejmě podmínkou je, že tady tyto stránky musí mít dostatečnou návštěvnost. Pokud nemají návštěvnost, tak to INP pro jednotlivou URL neuvidíte. Druhá věc, kterou určitě můžete hojně využívat, je historie. Historie je super, protože můžete kontrolovat vývoj po úpravách a porovnávat vlastně před, stav před a po úpravách. Tady vlastně vidíme, že ty metriky pro MOL.cz jsou nějak jako kontinuální, ale pokud by třeba 26. listopadu došlo k nějaký změně pozitivní v INP, tak vlastně ta zelená část by se začala pomaličku zvětšovat. Co dál využíváme k vyhledávání konkrétních problematických URL, co se týká metriky INP, tak to je Google Search Console, Takže když kliknete na tady tu záložku Core Web Vitals, tak buď to pro mobil nebo pro desktop se doklikáte k nahlášeným URL s problémy, a tam se nachází i tahle tabulka. Připravte se na změny v březnu 2024, kdy už Google Search konzole hlásí i chyb, ne, hlásí i URL, které mají problematickou metriku INP. Vidíte vlastně ten samotný problém, jaký je trend a počet URL adres, kterých se to týká. Ty řádky jsou ještě proklikávací a tam můžete najít ještě úplně konkrétní URL, kterých se to týká. Když máte nějaké konkrétní URL vytipované, kde hmm, je třeba INP nejhorší na celém webu, tak můžete přejít do prohlížeče. A na řešení nebo na testování INP, na naměření INP v prohlížečích, já používám rozšíření do Google Chromu, které se jmenuje Web Vitals. Defaultně vám na webu zobrazí takový tmavý overlay s aktuálními metrikami. Je to oficiální rozšíření od vývojářů z a umí toho daleko víc. Já vám ukážu nějaké moje oblíbené, můj oblíbený setup na testování. Jakmile přijdu na nějaký web, tak si jako testovat, tak si otevírám DevTools v záložce Performance. A Tady si nastavuju nejčastěji uh, pro CPUčko šestinásobné zpomalení a fast 3G, network, uh, taky zpomalení internetu. Tady tímto si simuluju nějaká Androidí, pomalejší zařízení na mobilních datech. Potom ještě je určitě dobré se podívat do nastavení toho samotného rozšíření. A tam je takové zatržítko console logging. A to je kouzelné, protože to vám zajistí, že se vám ty metriky logují přímo do konzole. S tím INP se to dá velmi dobře využít, protože vy pak můžete testovat web, procházet stránku, dělat interakce. A tady v té konzoli vidíte rovnou zalogované ty hodnoty těch jednotlivých interakcí. Takže hned vidíte, které interakce jsou v pohodě, které potřebují vylepšit, anebo které jsou úplně špatné, tudíž červené. Další věc, která se dá využít, tak když si rozkliknete v konzoli tu danou interakci tak se můžete použít, podívat, v které části uh, máte vlastně zalogován největší čas, kde je konkrétně nějaký problém, jestli je to input delay, processing time nebo presentation delay. V okamžiku, kdy vy máte vybrané ty červené, ty nejhorší interakce, tak... Uh, Určitě doporučuji zase přepnout se zpátky do performance tabu a tady si natočit už konkrétní interakci v performance tabu. Vypadá to potom nějak takhle. Vy vidíte v záložce Interactions o, tu samotnou interakci, kdy proběhla, a v main vidíte něco čemu my říkáme v Page Speedu žížálky a jsou to tady ty barevné, barevné sloupce. Tady můžete zjistit, jak dlouho trval ten task, které funkce se tam volaly, potom, že se tam volal nějak, nebo že se tam dělo, přepočítávání stylů a pak se volaly nějaké další funkce. Tady vlastně můžete rozebrat úplně do tu konkrétní věc a jít ji optimalizovat. Takže, co si z mojí půlky prezentace zapamatujte? Březen 2024 je důležité datum. E, INP je odezva vš všech interakcí po celou dobu na stránce. Vyhovující INP je do 200 milisekund, pro zjištění hodnot INP můžete využít PageSpeed Insights, Google Search Konzoly nebo PageSpeed CZ Tester a pro testování používejte rozšíření Web Vitals anebo Performance Step. Tak, já vám teďka děkuju moc za pozornost a pokračovat bude Michal. Pojďme dál. Zuzko, děkuji za, za brilantní Brilantní úvod, tahle role mě velmi vyhovuje, že nemusím vykládat o tom, co INP je, a můžeme se pustit rovnou do té praktické části. Tak, já budu vlastně vykládat o tom, jak vůbec tu dlouhou interakci, respektive ANP ošetřit jako takový. My na to máme za nás takový jako tři obecné doporučení, které já tady projdu. A Jedno z nich je, nebo to první, nenechte uživatele čekat na odezvu. To znamená, ideálně hned, jak milé, uživatel vykoná nějakou interakci, tak pokud ho čeká nějaká jako dlouhá událost, tak ideálně mu dát na obrazovku hned vědět nějakým jako indikátorem, ať už je to loader, nebo nějaký placeholder, nebo, nebo nějaký třeba text načítám, cokoliv, co, co vlastně jako změní ten stav na té dané obrazovce. ideální ve chvíli, kdy, kdy, vlastně jako čeká uživatele nějaká jako prodleva. Druhá tak druhé takové obecné doporučení je, tak nespouštějte jakýkoliv JavaScriptový kód, který se dá odložit. Typicky ne, všechny, všechny uh, JavaScripty mají tu stejnou uh, prioritu. Uh, takže vlastně si zkuste nějak rozdělit uh, na ty, které jsou důležité a na ty, které nejsou důležité. A třetí je, obecně eliminujte jakýkoliv dlouhý úlohy, který vám vlastně jako běží na pozadí v tom prohlížeči, a který se spouští teda v JavaScriptu, ale můžou samozřejmě jako zasahovat i do renderování a do čehokoliv jiného. A pokud je budete eliminovat, tak vlastně jako browser bude mít čas samozřejmě na to zpracovat jakoukoliv událost od toho prohlížeče. Tak a ty, ty doporučení jsou sice jako pěkný a na první dobrou asi jako vám něco řeknou, ale když si to jako zkusíte nějak analyzovat potom konkrétně na webu, tak zjistíte, že úplně tak jako z toho jednodušší řešení jako nevykouzlíte a hlavně co, takže všechny ty tři body jsou vlastně uh, spolu, nebo jsou spolu úzce propojený a, a vlastně každý to řešení, v každém tom řešení všechny ty tři body budete aplikovat. A proto uh, já jsem se rozhodl tady ukázat jako konkrétní řešení konkrétních věcí, uh, kdy vám ukážu právě ten jako první bod, nechte uživatele čekat na odezvu. Tak máme hypotetickou situaci. Doktor Max, náš klient, má produktový web, kde je tlačítko do košíku. A ve chvíli, kdy samozřejmě na to tlačítko do košíku kliknu, tak se odevírá pop-up s tím přidaným produktem do toho košíku. Tadle celá akce trvá, nebo trvala 700 milisekund. Původně velká část té, té, akce tak byla zpracována jako frontendem, Uh, tím, že to běží na JavaScriptovém frameworku, tak uh, ta událost jako automaticky trvala o něco díl, vykreslení okinka a podobně uh, toho modálu, tak uh, trvalo samozřejmě dlouho a uh, my jsme jako hledali to řešení jak, jak, z toho ven. Jo? Jaký to řešení vlastně bylo? Přesunout nějakou část té práce na server, vysláním a jak z požadavků. Díky tomu vlastně jsme tu událost už jako by default rozdělili, Uh, protože ne, že všechno, všechno bude zpracovávat to frontendový uh, řešení. Uh, uživateli jsme zobrazili teda loader co nejrychleji a po načtení té axové odpovědi, tak jsme, tak jsme tu akci jako celou dokončili. Ano, opravdu jsme zobrazovali takovýhle loader, uh, úplně prach obyčejný, úplně bohatě to stačí na to, aby ten uživatel věděl, že se na pozadí něco děje. Tak, po tom rozdělení té úlohy vlastně ten, ta timeline vypadá nějak takhle, kde v té první části je zpracování toho samotného kliku. Jo, vidíte, pořád je to poměrně jako dlouhá úloha, ale ze 700 milisekund jsme se dostali na 110, což je jako poměrně uh, velká optimalizace. A na konci vidíte právě ten event load, kdy dojde k tomu načtení toho jaksového požadavku. A když bych vám to ukázal, jak to v tom průběhu, jak to vypadá, tak na začátku vlastně máme tlačítko do košíku. Jakmile dojede tady ta první akce, tak se tam objeví loader, loader něco načítá, a jakmile doběhne Ajax, tak vlastně se zobrazuje, zobrazuje ten košík. Jo? Takže vlastně tady tímhle rozdělením, vlastně i prach obyčejným Ajaxovým voláním pomůžete, pomůžete té interakci jako takové. A jedná se prostě o jednoduché rozdělení té, té, akce, rozdělení těch zodpovědností. Tak, to byl, to byl příklad číslo jedna. A... Druhý bod odložit JavaScriptový kód. Tak, jak jsem už teďka ukazoval, i Ajaxový volání může být odložení, uh, odložení kódu. Uh, nicméně tady v tomhle bodu myslíme trošku něco jiného. Uh, ne každý JavaScript má tu stejnou prioritu a je potřeba to analyzovat. Opět tady, když bych ukázal jednu, jednu funkci u klienta našeho, tak uh, v rámci tady uh, Sasky, jestli můžete zkusit nějakou hru. A uh, tady na tlačítko vlastně zase se odevírá nějaký jako potvrzující modál. A už pocitově odevírání tady tohoto modálu trvalo, tr trvalo dlouho, takže když se to zanalizovalo v timeline, tak uh, jde vidět, že ta samotná interakce je jako poměrně dlouhá, 300 milisekundová. A, a když se podíváte jako na první pohled, tak uh, ta část ta důležitá je vlastně v tom, v tom uh, rámečku. Je to nějaká část, kdy se jako reálně se jde měnit uh, a odevírat nějaké pop-up okno. A pak druhá část toho eventu a ta podstatnější je nějaká analytika. Jo? Jsou to tady vyloženy jako GTM eventy, které se přidávají do data layeru a už na první dobrou jsou to úlohy, které jako můžou být zpracované až po tom, co se to okno třeba odevře, nebo případně zase mohli byste zobrazit nějaký jako loader, tyhle akce vykonat a vlastně až, až tady tyhle akce doběhnou, tak teprve to okínko zobrazit. To už konkrétní to řešení nechám na vás. My jsme se rozhodli okínko zobrazit hned a, a tyhle, tyhle úlohy odložit. Jak tyhle úlohy odložit, tak ještě ještě projdeme. Podstatný teda to řešení je zpracovat důležitou část, vykreslit ten výsledek na obrazovku a odložit a asynchronně vykonat ten zbytek toho kódu. A jak odložit ten kód, tak těch metod je už, už dneska víc. Poměrně nová schedule yield, teďka jako nová věc, která teprve prochází specifikací. Ještě není přístupná úplně, uh, není to otevřený v browseru úplně všem, zatím je to jako schovaný, ale je to poměrně vel, jako pokročilá metoda, jak právě uh, jednotlivé úlohy jako dávkovat, rozkládat v čase. Uh, nebo samozřejmě můžeme využít nějaký jako standardní, uh, už známý metody, jako set timeout, request animation frame, request, request idle callback, anebo i to Ajaxové volání vlastně může jako fungovat úplně stejně principiálně. Já jsem se tady pro tu ukázku a, vybral vlastně tu nejjednodušší metodu, to znamená, obalil jsem tu část, kde probíhá nějaká analytika, tak jsem obalil do set timeoutu a díky tomu vlastně se ten kód, který teďka se půjde vykonat, stane asynchronním a, a vlastně tu interakci jsem tím ošetřil, což vidíte zase v rámci tady toho print screenu, tak a, ta interakce najednou už, už vlastně ani nemá to červené šrafování. Ona sama o sobě, ta, ta interakce trvala asi 40 milisekund, jenom uh, jenom otevření toho pop-upu a jakmile se zobrazí vlastně to okýnko, jo, tak když ukážu, tak vlastně kliká se na tlačítko, jakmile skončí ta akce hnedka, tak se vlastně zobrazuje to pop okno a dál na pozadí pod tím běží právě jako posílání těch uh, eventů do toho, do toho data layeru. Takže... Uh, ten browser vlastně něco dělá na pozadí, ale uživatel už je v pohodě, už může dál s tím obsahem nějakým způsobem interagovat a vlastně ošetříte tím ten, tu první prvotní dlouhou interakci. Tak a třetí, eliminujte dlouhé úlohy v JavaScriptu, tak ono se to je taky věc, která se jednoduše řekne, ale, ale už se hůř hledá, nebo hledají se ty, hůř se hledají ty příležitosti, kde to udělat. Takový typický problém, kde nastávají dlouhé úlohy, tak je právě jako spouštění toho webu, když nabíhá právě, ať už JavaScript, by se spouští ta aplikace, nebo když se nějaký jako skript vyhodnocuje, tak, tak, je to typická věc, která jako může přerůst nějaký doporučený čas, což je 50 milisekund. A při tom spouštění té aplikace se to děje právě z, důvodu toho, že se tam spouští různé pluginy pro tu danou stránku. těch dynamických prvků na té stránce může být víc, a když je vlastně v rámci jedné v rámci jednoho jako běhu toho JavaScriptu všechny spustíte, tak mám vám to může provést to, co teďka tady na tom screenshotu. může to být zase dlouhý, dlouhá úloha. A to, o co nám jde, tak je vlastně tuhle dlouhou úlohu nějakým způsobem jako rozsekat na nějaký menší, menší díly. Jo, tak, aby se, aby, se z toho, uh, aby se, z toho, stalo něco takového, to znamená, když dostanu nějaký jako vstup od uživatele, tak aby ideálně tam nebyl dlouhoběžící task, ta dlouhoběžící úloha a k tomu mýmu zpracování té úlohy se ten browser dostal jako pozdě. Cílem je uh, tu jednotlivou akci rozdělit na nějaký jako menší podakce a vlastně tím uměle vytvářet, uměle tím vytvářet ty mezery pro toho uživatele, uh, pro ty jeho vstupy a díky tomu vlastně jako zpracovat dřív. Tak jak toho dosáhnout? Tak první věc, jak toho dosáhnout, je samozřejmě lazy loading. Jo? Proč ho mám na prvním místě je, že lazy loading neřeší jenom samozřejmě běh jako takový, ale řeší i, i stahování těch dat, takže určitě má jako smysl o tady zmínit na prvním místě, Neošetříte šetříte teda jenom běh té akce, ale i ty samotné data, nejlepší možný řešení vůbec. Hnedka, a hnedka na to navazující je takzvaná jako lazy evaluace, to znamená vykonání nějakého kódu, a až, až je potřeba, až vlastně podle nějaké priority. Typicky to může být na scroll stránkou, nebo na Intersection Observer, nebo na hover, nebo na cokoliv na, co, na jakoukoliv jinou akci rozloženou v čase. A jo, tím vlastně odložíte, odložíte ten hlavní start a, a zase analyzujete to, jestli má mají všechny ty všechny ty pluginy na té stránce jako tu samou prioritu. Pravděpodobně už třeba jenom podle viewportu nebudou mít tu samou prioritu. A třetí věc, proto je takhle v závěsu, tak je optimalizujte ten kód. A dost často se stává, že třeba i je jako neefektivní nebo vyvolává takzvaný recalculate style, to znamená jako překreslení toho webu a nebo znovu rendrování a podobně, takže určitě potřeba ho jako analyzovat, ale určitě není to první věc, co byste měli dělat. A pokud uh, vlastně nejste schopni s tím udělat nic jako extra rychle, tak uh, se nabízí řešení samozřejmě rozdělit tu úlohu na menší a, a prakticky úplně stejně to uděláte jako v tom bodu 2. To znamená, že využijete ty, ty metody, které dokážou uh, ten běh rozdělit na samostatný asynchronní běhy a tím vlastně vytvoříte ten, ten jednotlivý prostor. To, jakým způsobem to udělat, tak zrovna na tom jako příkladu, který tady zobrazuju, tak uh, jsem se vám tady snažil vizualizovat těma rámečkama. Ono tady z rámci té, toho flame chartu, v rámci toho grafu je vidět právě, že jsou to samostatné nějaký inicializace pluginů. Ono, když se pak jde do, v rámci toho jiný do detailu, tak uh, jsem se tam ověřoval, jestli to tak je, že tady se spouští nějaký jako jednotlivý komponenty v rámci, v rámci toho webu. A jednoduše, když bych vlastně tady tuhle init funkci obalil samostatně každou do třeba toho set timeoutu, ať to, ať to nekomplikuju, tak vlastně rozsekám tady tu dlouhou úlohu na, na čtyři malí a, a, pravděpodobně to ani nebudou dlouhý úlohy a tím, tím vytvořím ten prostor, prostor pro ty vstupy toho uživatele. takže takhle, takhle vlastně jednoduše se na to dá podívat co je důležitý, tak uh, dost často se stává, že tady ten dlouhý běh a dlouhý spouštění pluginů bývá nejenom na, spouště, na spouštění spuštění stránky, ale třeba i po výměně nějakého jako obsahu a jak jsem, takový ty typický snippetový nástroje, tak dělají dost podobné věci jako, jako, při tom běhu, takže mrkejte se určitě na obě dvě, na obě dvě ty události jako takový. Tak, co si z toho zapamatovat? Ne, všechen kód má stejnou prioritu. To je jako asi ten můj největší highlight. Uh, pokud se nad něčím jako prvním zastavit, je fakt analyzovat to, co v rámci toho kódu děláte a jestli je nutný nejdřív všechen ten kód stahovat hned a, a druhá, jestli je všechen ten kód potřeba spouštět hned. 100% tam najdete příležitosti, já jsem ještě asi nezažil web, kde by příležitost nebyla, i když to developeři řeší a pomocí webpacku a podobně, tak vždycky se tam ty příležitosti zatím našly, tak uh, určitě bych tohle jak doporučil jako věc číslo jedna, dělat, ta analýza je důležitá. Uh, druhá věc, a uživatel musí vědět, pokud tam nějaká jako dlouhá úloha na pozadí běží, uh, nebo dlouhá, která jako trvá v čase dlouho, ale ideálně ať není jako blokující, tak ať uživatel má nějakou odezvu, ať, ať ví, že ten web jako na něj reaguje, ať tam není hluchý místo pro něj, aby vám nestartil tu pozornost. Uh, druhá nebo třetí bod je: určitě neskoumej, neskoumejte i vytíženost toho prohlížeče v rámci načítání stránky, protože z pohledu těch interakcí to je taková ta nej, nejháklivější část, bych řekl, protože vám v rámci těch interakcí se tam může jako objevovat různé věci, uh, jo, třeba různé elementy se vám můžou objevovat uh, v rámci třeba Crux analýzy, že jsou vlastně jako dlouhotrvající ale reálně to znamená, že na pozadí běží jenom nějaký jako dlouhý JavaScript, který se teprve spouští třeba, že určitě má smysl analyzovat i tuhle fázi. A než se pustíte do nějakého jako velkého přepisu, do nějakých jako šílených mikrooptimalizací, tak zkuste jenom najít to místo, kde tu jednu dlouhou úlohu rozdělíte na dva dílky, i kdyby to mělo být tím jednoduchým set timeoutem, který není ideální, ale, ale, v rámci jako rychlé optimalizace může velmi, velmi rychle pomoct. Tak, to je za mě všechno a těším se, těším se na dotazy. Doufám, že tam teda na té druhé straně někdo je, Tome. Samozřejmě, je tu. Super. Uh, Michal, ahoj. Tebe Čala. jsme ještě nepředstavili, tak aby dodrželi co máme, tak Michal je můj kolega ze Supercoders a je to člověk, už jsem se bál pomalu, že nezazní žížalky v dnešním vstupu. A to, je právě ten, který se s žížalkami dost často zabývá. A za mě je to člověk, který se v Chrome DevTools obecně vyzná jako nikdo jiný. A mimo to v Supercoders má roli technického ředitele, takže za mě velmi technicky zdatný člověk. Myslím, nevím, jestli tam máš i Zusku u mám. sebe. Já tady protože, mám už tam už kouká. Dobře, <laughs> musíte se u toho mikrofonu trošku vystřídat, se, ale se máme přijdujme. tu pár dotazů, míří to na oba. Kdo zodpoví, nechám na vás, ale od Davida Der, David Derka nám poslal dotaz, vlastně základní. Jak moc důležitá bude nová metrika? Tak pokud se bavíme o INP, což asi Prostím, jo. Prostě kdyby šla zblíž k tomu mikrofonu ještě. Jo, tak pokud se bavíme o INP, což myslím si, že jo, tak určitě důležitá bude, zaznělo to v té přednášce, v březnu 2024 nahradí INP FIT, FID a, a stane se součástí jako Core Web Vitals, takže je to, prostě bude to jedna z těch tří základních nejdůležitějších metrik. Potom samozřejmě, jak jsem i říkala, je to důležité z toho biznisového hlediska. Máme naměřené u některých e-shopů korelace INP s bounce rate anebo s konverzemi. Bezva, děkuju. Já bych to tak, jenom doplnil. Ono to jako není moc uh, nová věc, jo. Ono když se ti zařízení seká, tak jsi prostě jako frustrovaný a naštvaný. Takže důležitý to prostě je, ať už to nějaký Google měří nebo ne. Dobře, tak jdeme dál. Opět otázka, která nám přišla už předem od Marka Mihalčina. Doufám, že jsem mu neskomolil jméno. Uh, INP nebo INP a Google Ads dá se s tím něčeho vůbec robit, keď předpokládáme, že nejvíc nám INP komplikují právě reklamy. Jo, hmm. ale my vidíme v sami, když vyhodnocujeme dlouhodobě nějaké jako klienty s reklamou na webu, tak vidíme mírné zlepšení, postupné, takže evidentně i Google sám na jeho straně s tím jako kanálem nějak pracuje a snaží se jako optimalizovat vlastně i na té jejich straně. Uh, ale konkrétně teda k tomu dotazu, tak uh, velmi těžko. Je to jako dost složitý, samozřejmě záleží na té jako na tom biznisovém pohledu. Můžeš samozřejmě ty jednotlivé reklamy nějakým způsobem ale i třeba až budou ve viewportu a podobně, ale ono jako pokud uh, už třeba za takový to jako fejkový zobrazení dostáváš zaplaceno, tak uh, jo, za tu impresi, která je teda někde v patičce, tak uh, asi to úplně jako na první dobrou udělat nepůjdeš. A pak se s tím jako bojuje velmi těžko. Dají se, ještě další věc, co, co vím, tak dají se optimalizovat ti jednotliví jako publikátoři, jak zv, ty zv, takzvaně ti jako dodavatelé těch reklám. Zase z jednoho klienta vím, že když se změnil ten set ze šesti různých se limitoval na tři, tak zrovna ti tři konkrétní měli jako ty reklamy rychlejší, takže tím vlastně se taky to AMP jako nějakým způsobem zoptimalizovalo. Ale je to takový jako boj trošku, už to není first party, už to není jako přímo pod tou kontrolou úplně. Rozumím. A tak vzhledem k tomu, že metriku definoval Google, tak doufáme, že Google Ads na to budou reagovat. Mohli by. A... No v, rámci, v rámci, teďka jsem zapomněl, jak se to jmenuje, takový ten framework na rychlý AMP, A tak v rámci AMP vlastně oni nějaký jako řešili... Martin, tohle... Martin Michálek zrovna probral a... <laughs> jo, tak oni vlastně řešili, řešili lazy loading těch, těch reklam, jo. takže tam vlastně ani jinak to nejsi schopný udělat, uh, než, než, uh, než to lazy loadovat a umějou tam ty reklamy udělat rychleji, než tak, jak je děláme my, ale hmm. říkám, dotýká se to toho biznisu, takže úplně to není napřímo. Dobře, Dobře tak další dotaz. Uh, Petr Biza Bíža, nevím... Uh, jak řešit skripty třetích stran, které brzdí web nebo nejsou vložený, v, vhodně vložený? Můžeme se bavit o ANP, ono to možná můžeme se bavit celkově, ale co když ANP způsobují třetí strany? No, oni asi budou způsobovat víc problémů než jenom ANP, ale pravděpodobně to teda asi dneska bude nejvíc Nejvíc ANP, ale uh, je to těžký. A uh, zase je to úplně stejně jako u těch reklam. První věc, co jako bych řekl a doporučil hned, kontaktuj toho dodavatele a soustavně prostě vytvářejme tlak uh, na ty jednotlivé strany. My sami v rámci PageSpeedu to děláme, doporučujeme to klientům, dokonce nabízíme pomoc. Já jsem nabízel několikrát i zadarmo pomoc uh, dodavatelům. Nikdy ji nevyužili, tak nevím proč, ale nevyužili a v rámci optimalizace, takže jako vytvář, určitě vytváříme soustavený tlak na dodavatele. Pořád máš možnost to změnit, samozřejmě, pokud existuje nějaká jako konkurenceschopnost v rámci toho jednotlivého, jednotlivé kategorie, kterou ty řešíš. A taky jsme měli tyhle situace, že jsme zaměňovali nástroje a pomáhalo to, typicky bych mohl říct třeba přehrávač videí, javascriptovej, tak to jako hodně, hodně udělalo tenkrát na, na jednom klientovi. A no a pak jsou, pak jsou takové ty typické věci, jako že ne, ne, lazy loaduj to, prostě smaž to, taky někdy může být řešení, můžeš to i smazat. Ty, tahle, typicky se stává třeba taková jak klasická věc, hotjar. Mám měření na webu, ale reálně to nikdo nevyhodnocuje. Jo? Takže já tam měřím něco, co prostě nikdo nepoužívá. První věc, podívat se, jestli opravdu ty všechny věci jako používám a jak často je používám. Pokud je používám nárazově, tak je klidně mm. nárazově zapínejme na tom webu, kde je to živé, živá věc, tak to klidně dělejme živě. A, a, ale že to je taky určitě doporučení dobrý. A, a pak samozřejmě lazy loading, nebo nějaké jako lazy evaluace, to, co jsem tady ukazoval, spustit to že je to ve viewportu a podobně. Dá se s tím mm. jako pořádat. Takže, uh, ideálně smazat, pokud nepotřebujeme Lazy loadovat a bojovat, to znamená, když podobně jak existují vymáhači dluhů, tak kontaktovat <laughs> Martě, Michala, kontaktovat PageSpeed a oni budou bojovat za vás spolu s, uh, s třetíma stranama. Jo, ale já vám můžu zkážit. říct konkrétně i cookie Bot, tak jsem fakt jako vím přesně, jak zoptimalizovat kukybot. Mám prostě najít jedno konkrétní místo, v rámci toho pluginu psal jsem přímo tom, těm jako, tomu týmu s screenshotama, a jsem jim to jako vysvětlil. Řekl jsem je Dejte mi s váma dvě hodiny, já vlastně jako s váma naskočím do nějakého vašeho sprintu a vyřešíme to. OK, předám to produktu. Tu, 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 tu. A už jsem. Dobře, měl. tak doufám, že se to někdy třeba zlepší.